Zápas se mi hodnotí samozřejmě blbě, protože nám se nedařilo od začátku, to můžu říct, že to úplně od začátku nebylo ideální, naplňovat nějaký plán, nějaký scénář nebo nějaký ten způsob hry, který jsme chtěli dneska uspět a překonat ty Teplice a nebyli jsme to my. Prostě bylo tam spousta příčin, proč nám to nefungovalo a to, s čím jsme do toho zápasu šli, prostě po tom, co jsme si vybojovali v Boleslavi, chtěli na to dneska navázat, tak jsme prostě zahodili a je to samozřejmě obrovská škoda, jsme byli vzadu, nebo začalo na to odzadu, samozřejmě nedůrazní, jsme prohrávali strašně moc soubojů a i po těch prohraných soubojech neměli jsme ani odražené míče, i v tom středu nás přehrávali, nebo byli, určitě měli pasáži, kdy byli mnohem pohyblivější a že nebylo to ideální samozřejmě, ani musím říct, že dneska jsme se netrefili ani s tím rozestavením, ani jsme za to nestihli zareagovat, nebo když jsme to o tom přemýšleli o poločase, tak asi zpětně jsme to možná měli vrátit zpátky. Ale teď už samozřejmě po bitvě, nebo se mi to blbě, nebo takhle nemůžu hodnotit. Myslím si, že nám chyběl důraz, takovej hlády i chtíč. Dneska samozřejmě i kvalita, ale myslím si, že to bylo způsobené samozřejmě tím rozestavením, které jsme dneska zvolili a ty kluky do toho hodili. Teplice byly pohyblivější, důraznější, dneska se tím vítězstvím šli a možná nás trošku překvapili a my jsme se s tím ale stejně měli poprát a je zarážující, že tady dostaneme 4 góly a nejsme schopni nebo nezareagujeme a nepopademe se s tím líp samozřejmě. My jsme samozřejmě blbě napadali první poločas, jo, tu trojku. A tam samozřejmě chtěli jsme nějak napadat, nedařilo se nám to. Buď jsme byli špatně postaveni, špatně reagovali, nebo jsme byli daleko od nich a ten Gigli toho měl víc oběhat. A v tom úvodu, myslím si, že potom toho druhého poločasu ten Gigli tu roli splnil, nebo to vypadalo líp, to napadání už nám tak nevyjížděli, ale potřebovali jsme, nebo chtěli jsme toho Klímiče dostat výš a být kompaktnější v tom středu, což jsme chtěli střídat třetím gólem a dostat tam Boulise, který by s tím Kalim jak pohybově, nebo byli bychom prostě silnější v tom středu. Takže u Bonga jsme stáhli a dali zpátky Giglio a nahoru jsme chtěli mít ty dva vysoké útočníky. Dneska nehrál dobře, stejně jako spousta dalších kluků a doufám, že jsme si to vybrali. Tady ten blbec, myslím si, že část viny nechci samozřejmě být teď hrdina po bitvě, ale dej za mnou, co se týče toho rozestavení a způsobu hry dneska. Myslím si, že jsme to netrefili, ale samozřejmě to bylo zapříčené i Teplicema, které nás překvapily nebo hráli dobře. To není výmluva. My jsme měli v průběhu být možná odvážnější a udělat nějaké změny nebo změnit to rozestavení a neudělali jsme to, že blbě jsem reagoval a máme po naučení prostě dalších zápasů. Teď říkat, jak to mělo být, nemělo být, je už úplně zbytečné. Prostě dostal šanci, od toho tu je. A myslím si, že hráč jako on by neměl být nervózní, ale měl by to zvládnout. Takže vymlouvat se na to, jestli byl nervózní nebo to byl, prostě měl. Má na to, aby tenhle ten zápas zvládl, odehrál líp a to prostě tak je. Thank you.